já si bych chtěl využít tyhle díry k tomu, protože hrajeme na druhých narozeninách, tak by bylo trapný je popřát, tak popřejeme Gamě, ať jim to ještě hodně dlouho vydrží, protože něco takového určitě v Mostě chybělo a konečně se tady něco děje. Nejkrásnější kapelu dnešního odpoledne, podvečera a večera ještě jednou.